malém sírovém království žil sírař Kuba se svou rodinou. Žili spokojeně a šťastně až do jednoho dne. Maminka a tatínek zmizeli. Tak už si je vzal taky čert. Pomsta nás nemine. Tento podzim, 25. října. Kdo mi řekne, jak se dostat do pekla, tomu zaplatím celou útratu. Jsme dlouhý, široký a bystrozraký a čertův mín jsme hledali už mockrát. Ale myslím, že jsme zaptoutili. Já se na tě bojím, chlapi, já se bojím. Čerti jsou na hradě. Je to cestování podle mýho gusta. Fantomenecha! Pokračování nejúspěšnějšího českého animovaného filmu. Tak, co se to tu děje? Upadla ti ruka. Jdu na záchod. Udělej kuk na tetu, no udělej kuk na tetu. Taky jste to slyšeli? Kozí příběh se sírem. Jú, čertův mín. října ve vašich kinech a ve vašem mlýně. A také ve 3D. Ne, nekoktej, brácha. Co tu chcete? A své malé čerty nenechte doma.